Ale já třeba nejsem moc hezký, jo? No, já bych řekl. Ale to je právě ta výzva. Když nejseš hezký, musíš být vtipný, výmluvný, zábavný, obkouzující. A krůček za krůčkem zdoláváš ty zábrany. Obruček praskají. A konečně ji přivedeš tam, kde ji chceš mít. Když to uděláš šikovně, bude si ona myslet, že tě tam chce mít, tím líp. No a potom... No a potom už se na ně rozehraje. Jako třeba... A proto odjíždíme, tak se to pak.